Bratři a sestry, vítejte u druhého videa z Kingdom Come Deliverance. Nyní se podíváme na závěrečnou část toho úvodního questu nebo tutoriálu. Víme, že jsme utekli z rodné vesnice, doběhli jsme do Talmberka, tam jsme vylíčili, co se stalo, a nyní bychom si měli popovídat s panem Bořkem, abych zjistil, co ode mě očekává. V podstatě tady v téhle části na hradě Talmberka tak nás naučí pracovat s potravinami, naučí nás pracovat, jak se oblíkat, nebo jak třeba vykrást nějakou bednu a pracovat s posunem času. Tady jsme v kuchyni, takže to jsem přeskočil, takové ty příběhové rozhovory, to není potřeba. Tady vidíme ikonku vpravo dole, vedle toho našeho ukazatele stavu zdraví, tak tam je, že jsme unavení, chtěli bychom se vyspat a jsme hladoví, takže to je v podstatě ta část, kdy nám to ukazuje, co si máme hlídat. Tak já tady ze stola beru všechny možné potraviny, všechny se samozřejmě mohou zkazit v průběhu času, takže konzumují ty potraviny, které mají kratší výdrž, nejsou konzervované nebo nějak tepelně upravené. Must eat. Must eat. Tady jsou někteří sousedé, ale to přeskočíme. V podstatě pak si jdeme lehnout. You don't want to miss this. What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Scalets. A během toho spaní samozřejmě ještě můžeme provádět další úkoly, když nás zbudí někdo. Takže ne, chtěl jsem říct to, že ještě když si sedneme do postele, tak se objeví ikonka knihy, takže můžeme studovat, můžeme číst předtím, než ulehneme. To je docela taky příjemná novinka pro mě. Bereme si louči podle rady, takže to je taky takový návod, že musíme, když se pohybujeme po setmění v obci nebo ve městě na hradu, tak se máme identifikovat tím, že máme louči, takže já se obleču, protože jsem se podle pokynů měl vyzout, tak já jsem se i vyslékl. Louči máme v ruce. Tam byl návod, že lze používat speciální lektvar, síček, aby jsme neměli jednu ruku obsazenou při souboji. To ovšem tady nehrozí ve městě, že bychom se nějak dostali do konfliktu. Takže jdeme na hradby podle pokynu. Tam se opět odehrávají příběhové sekvence, takže já to přeskočím až do té části, kdy máme za úkol opustit tady ten hrad Talmberg a máme dostat se naspátek do Skalice, aby jsme mohli pohřbít rodiče. To snad není takový spoiler, pokud jsme viděli úvodní trailery, takže vidíme z mého obleku, že už mám jiný oděv. Ah, I see. All right then. But if you breathe a word about me to anyone. Takže jenom tak ve stručnosti, já jsem zvolil variantu, že jsem vyloupil tam jednu bednu, pak klíč jsem získal od obchodníka, kterému jsem prodal nějaké byliny a nějakou ovoce, zeleninu. A takže mám převlek talmberského zbrojnoše a po dohodě tady s tímhle vrátným, ten mě v podstatě na to navedl, takže mě pustil a s tím, že teda budu dodržovat mlčenlivost o tomto. Takže jsem se dostal takhle bez koně. S koněm to lze taky. Na nádvoří jsou koně, dají se, jeden se tam dá jako odvést. Pokud si vychytáme nějaký okamžik, že mě neuvidí místní tam nějací pacholci a pohůnci. Není to v podstatě potřeba, protože ta část, kterou jdeme pěšky, je velice tady krátká. V podstatě jdeme z Talmberka k tomu lomu. A pak dojde k takovému příběhovému skoku, kdy nás to přesune do obce za obec rovná. Takže nejdeme zas takovou dálku, aby byl potřeba ten kůň, ale tak pokud by to někoho zajímalo, tak si ho může ukrást. Já jsem to samozřejmě taky se o to pokoušel. Tady pozor na koblížky. A
ten koník, on nám nezůstane, jak jsem nějak vytušil, takže ho nelze použít pro to, aby nám nesl nasbírané věci. Tak jsem neodolal. Můžeme studovat, to je vynikající záležitost, pokud neumíme číst a postavičku musíme naučit číst, tak lze studovat i tady na tomto místě, vynikající nápad. Takže tady máme Talmberskou hospodu, to jsem jenom si tak jako pro kontrolu hlídal, jestli s tím člověkem můžu obchodovat, spíš, že si mu mohu prodat nějaké věci. Takže nocleh taky nepotřebujeme, ten máme na hradě zadarmo, ale takhle při tom cestování je potřeba mít na mysli, že budeme muset přes noc přespat, protože ostatní postavičky budou spát a nebudou s námi chtít komunikovat, takže i když budeme odpočatí, tak je potřeba někde sednout, když ne na tom záchodě, a přečkat čas. Pokud jsem odpočatý a přes noc nemusím spát, tak právě se hodí studium knížek. Tady jsem si dovolil přeskočit kousek cesty. Zaujala mě cesta pěšina, která vedla z cesty tady k tomu potoku a náhodně jsem objevil past na ryby. Tady jsou nějaké leklé ryby, ale my jsme tam vytáhli dva kousky pstruhů. To je takový velice milý detail. To jsou zrovna tady tohle jsou takové ty drobnosti, které člověku pomohou se rychleji dostat do té krajiny a nějak se s ní identifikovat. Tak už jsem to zase přeskočil, dostali jsme se k tomu zmiňovanému lomu, který je na dohled od Talmberka. Já jsem beta testování tady prováděl různé skopičiny a skákal jsem tady po těch různých plošinách a zkoušel nahoru vylézt, to nešlo. Potom tady z toho levého rohu jsem se skákal dolů. Jenom takové testování, ale to zůstalo v zásadě zachováno, trochu se změnily ty stany a ta aktivita. Dívám se, co tady můžu vytvářet. Přicházím ke kováři, tady už nám to ukazuje, že jsme nesehnali koně a dochází k tomu transportu postavy. Dostáváme se za obec Rovna. Ten oděv tady je trošku připraven jinak, než jak jsme ve skutečnosti oblečení. Já jsem tam i byl vybaven v jedné fázi hry standardním mečem. Tady máme ten náš speciální teda pro pana Racka, ale to asi nějak nevadí. Změnila se nám trochu nálada i počasí. A opět to stříhnu, aby jsme si to jako zkrátili a podíváme se na úkol, musíme najít rodiče. Situace je tam hrozná, bylo zmasakrováno civilní obyvatelstvo, já se tady dostávám k pocestným. Nemám připravený meč až teďka. No, můžeme se podívat na první souboj. Moje postavička je od začátku vybavena tou výřečností, takže tyhle souboje jsou v podstatě ty první, kdy bez jakéhokoliv školení a výcviku se dostávám do té situace, kdy musím použít násilí. Jak vidíme, musím hlídat si teďka, tady ta modrá obrazovka mi naznačuje, že jsem v koncích s dechem, jo, takže to musím souvnout. Kvéčkem vykrývám útok. Zase kvéčkem vykrývám útok. Teď jsem ho vykryl špatně, respektive jsem nereagoval vůbec. Pomáhá také úskok, samozřejmě, když na mě někdo útočí, tak si můžu couvnout eskem, to pomáhá, jinak používám to bodnutí. To je takové nejefektivnější na tady tyhle méně zdatné soupeře. Poznám to velmi rychle na něm, když první útoky bodnutím projdou, tak vím, že i později bude větší šance, když tady on to vykrývá. On to zdá se, že oni se učí trošku reagovat na ten můj způsob boje. Jinak v zásadě tam vidíme tu hvězdici, ty jednotlivé cípy.
nám pokucou, tak mám červený střed, takže jako jsem připraven na bodnutí. Poloha mého meče je připravený na bod, na výpad bodnutí. Jinak pokud ten cíp je červený na některé straně, tak tam to mi naznačuje, z té strany povedu útok, takže ten meč mám na té straně a když zmáčknu levé tlačítko myši, tak seknu zrovna z té strany, kde ten cíp je červený. V pozdějších fázích ono tam se dá ještě naznačovat klamné útoky, ale to tím zatím nebudu zatěžovat ctihodného diváka. Tady máme možnosti, že buď tedy toho labku zabijeme, nebo ho pustíme bez podmínek, nebo mu teď sebereme meč. Já jsem je nechával, protože jsem je nepovažoval za nějaké riziko. Zároveň prostě jsou to prostě morální takové krysy, tady potvory, které ubírají mrtvoly, no ale nebral jsem to, že to je nějaké zvlášť nebezpečí pro mě, nebo vlastně jsem je nechal. No. Tady máme dalšího borce, ten má sekírku. Takže trochu jiný způsob útoku vede. Já tady zase jsem se vydal ze všech sil, tak to si musím hlídat. Během toho dobíjení energie toho žlutého řádku dole, nebo toho stavového ukazatele, tak musím počkat, až ten žlutý řádek se mě dobije do maxima, kdy ty moje útoky jsou nejefektivnější, mám největší průraznost, nebo prostě největší silou jsou vedeny. Tady útoky bodnutím neprochází, moc se díváme teď. Docela šikovný, já zbytečně nespěchám, nechci to nějak uspěchat, hlídám si tu svoji energii a zvyšuji si zkušenost, vidíme, obratnost se nám zvedla. A teďka si schytám. Meč mám vlevo dole, protože on má tu sekírku vpravo dole. Takže pokud vidím, že on vede ten útok pravou rukou, tak já se snažím držet ten meč na té levé straně. Jak vidíme z té, opět z té hvězdice, jo, tam ten levý cíp je červený, takže ten meč je na té straně, teď je na pravé. Když ho rozhodím a vidím, že prostě má ruce rozpřeženy, tak mu se snažím sekat zprava, protože tam on tu zbraně nemá, že jo, trvá mu nejdelší dobu, než tam by ji dostal, aby ji vykryl můj útok, pokud ho vedu. Tady takhle zprava, jak se díváme. Tak, a jak on je rozhozen, tak já samozřejmě běžím po něm a snažím se kontaktně ho ještě šťouchnout čepelí. Blížíme se k závěru. Tady jsem mu chtěl pokleknout a já ještě takhle pěkně šťouchnu, aby si to pamatoval. No a opět propustím ho ozbrojeného. Pokročovat souboji nechci. Takže to jsou takové úvodní souboje, kdy je to spíš takové protrénování nebo potrénování. Není to nic zásadního, asi bys to dalo řešit nějakým jiným způsobem, že bych oběhal tady tu cestu, vyhnul se jim. Nebo jim utekl, možná to jsem neskoušel, ale říkám, já jsem to věděl, že moje slabina jsou ty souboje, vzhledem tomu, že jsem ten výřečný Henry. Tak, blížíme se k hradu Skalice. A dáváme se tou pravou cestou, doprava jsme se vydali. Tady vidíme dalšího pocestného, nebo to je spíš lupič, nebo okradač mrtvol. Já to nějak nehodnotím, protože většina her je založených na lootování, takzvaně, že okrádání poražených soupeřů, no tak tady to je podobné, takže proto jsem je i nezabíjel. V zásadě Henry taky se pak bude dopouštět podobných pobíraček, takže teď se můžeme věnovat tomu souboji, tady tenhle soupeř je, zdá se, nejodolnější, začátek jsem nezačal dobře, tam už vidíme to bílé pole v tom mém stavovém řádku, že jsem utržil nějaké poškození na zdraví. Ten obušek je rychlý, on vede ty útoky daleko dříve, nebo respektive švihne rychleji než já s tím mečem. Rychlost toho útoku je větší, takže na to musím dávat pozor. Vedu taky ty nejrychlejší útoky a to je opět to bodnutí.
A zase je to pravák, takže já mu útočím na levou stranu těla. Když jsme se střetli zbraněmi, takže se to zřejmě nějak vynulovalo. A opět mě rychle dochází energie, takže člověk nemůže tlačit na pilu, pokud je vysílen, ono to není efektivní, takže si raději couvnu, a i když soupeř je rozhozený a vypadá to, že bych mu mohl naložit, tak prostě pokud nemám energii, tak to nemá smysl. Tak teď. On takticky různě mění směry, odkud útočí, ale opět to nebylo zase nic složitého. Tady ten soupeř už je úplně zničen, vypadá to, že nemá jako dost zdraví, takže tam se nám nabízí jenom zabití z milosti, aby se takzvaně netrápil. Takže v takovém případě jsme nemohli jinak než vyhovět, a tady jsem se dopustil toho obrání veškerého vybavení, co ten dotyčný měl. Tady se lehce dívám jenom. Musíme si lidat zátěž, takže jsme přetíženi, 100 kg máme závaží, takže to musíme snížit na těch 74. Dívám se, která výbava je nejtěžší a kterou mohu postrádat, respektive která třeba má nejhorší stav, že je poškozená a podobně. Takže tady ty prošívanice, to dáme pryč. Člověk musí dát pozor, aby nevyhodil něco, co má na sobě. Vesta kožená, 23 stříbrných. No. Tak to ne. Kapuci červenou, tady se dívám, jestli si to ponechat nebo ne, to je to moje úvodní vybavení. Takže teď jsem si nebyl jistý, který ty díly ještě budu potřebovat, nebo tak jsem trošku nad tím přemýšlel. Dostáváme se tedy už do toho podhradí, kde máme za úkol nalézt rodiče. Já se ještě dívám na tu bojovou zdatnost a na statistiky, které se mi zvyšují. Mám sečné zbraně, samozřejmě jiné zbraně neumím ovládat, takže budu se držet pokud možno co nejdéle meče a později potom třeba potrénuju někde s dalšími typy zbraní. Takže tady máme takové trošku opět dramatické okamžiky. Blížíme se těmi místy, kde jsme začínali před krátkou chvílí. Ale zároveň se blížíme i do závěru toho, co jsem chtěl ukázat, protože pak opojete navazuje poměrně lineární způsob řešení příběhu a to není potřeba nějak rozebírat ani ubírat na překvapení ostatní hráče, takže to přeskočím. A při dalším dílu už se pustíme trochu do toho otevřeného světa. Budu třeba kontrolovat, jestli ještě jde provádět skateboarding alias s ježdění na těle z kopce dolů a tak dále. Takže to je pro tuhle chvíli všechno a děkuju.